Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Protože je středa, tak jsme opět na GeoGuessru a já si opět zahraju mapu, kterou vytvořil kamarád Lukáš, kterého tímto zdravím. Pořád na ní pracuje, neustále ji doplňuje o nové a nové lokality, o nová města, nové vesnice. Už je jich tam skoro 8,5 tisíce, což teda jako klobouk dolů před Lukášem. A já se snažím na téhle mapě v režimu No Move dát 25 000 bodů. Pravidelní diváci vědí, že už jsem se o to pokoušel mnohokrát a zatím jsem ještě neuspěl. Tak doufám, že se mi to třeba dneska podaří. A opět si to dáme jako challenge, to už je taková tradice. Pokud chcete si zahrát, stačí kliknout do popisu videa, tam jsou odkazy, nevím, jestli budeme hrát dneska 3 nebo 4 hry. Vy už to víte podle názvu videa, ale já v době, kdy tohle natáčím, tak ještě rozhodnutý nejsem. Většinou se rozhoduju podle aktuální nálady. Tak jo, zapauzujte si video, zahrajte si proti mému skóre a taky proti skóre ostatních a pak se klidně můžete dodívat na video. Pokud jste si teď video pustili, odpauzovali ho, tak už nám nic nebrání v tom, abychom si zahráli. Jo, zvuky jsem nevypnul, vidíte. Sound off. Tak. Jo. Korito. Korito. Já vím, kde je korítko. Ale to je mi na nic. Kdyby to bylo malý korito, tak to by ještě šlo, protože to je na Šumavě. Já nemám kam jinam to dát, takže já to píchnu. Já to píchnu tam. To je u Modravy. Korítko, no. Tady je korítko. Ale jako jestli je tady korito, to se přiznám, že fakt nevím. Jako upřímně řečeno, žlutá, ta by se dělá do plzeňského kraje. Ale korito, nevím. V korítku asi nebudeme, ale... Jo, takhle. Ono to bylo naopak. Já jsem si myslel, že budeme spíš takhle Klatoviny, Rsko a tak, ale my jsme se posunuli spíš na jih od Prachadic. Tady je korito. Zajímavé. Tak to jsem úplně nečekal. Ale aspoň teda lokalita nebyla úplně špatná. Tak. Příbram, Březnice. Dobrý. To je docela dobře nalezitelný. Je to zhruba uprostřed. Příbram, Březnice. Třebsko? Ne. Příbram je doleva. Zatáčí to tady? Tady se... Křižovatka tomu neodpovídá, ten tvar. Úplně taky ne. Mám pocit, že to asi nenajdu. Tady už... Bože, bychom byli tady. Já koukám směrem na východ. Hele, 63 metrů. Takže to byla ta křižovatka. Já jsem to teda neupřesňoval, protože se mi to nezdálo. Když ale vlastně jo, tady to dává smysl, protože tohleto rameno nemá smysl počítat, protože je to jenom taková mrtvá zajišťka. Tak. Hele, tohle je Vysočina. Nový Hubenov. Tak to dokonce i vím, kde je, protože tohle je silnice mezi Jihlavou a Pelhřimovem. Tak tady mám štěstí, to se přiznám. Tak Nový Hubenov.
Hubenov, starý Hubenov, no Hubenov tady. A my bychom měli být tady? Myslím. Ještě předtím, tak někde tady. Jo. Tak pojďme dál. Tak jsme v nějakém trošku větším městě. Středověké opevnění a katovna. Půha. No. Krušovice, ty jsou skoro všude. Nymburk. Schválně, jestli to není jenom nějaký... náhodný... no ale Nymburský komorní orchestr. Takže já si myslím, že to máme. Koukám na jich do centra. Nymburka. A já jsem u vody. Jo, tady je ulice Malé Valy. Malé Valy. A ona tady končí. Výborně, tak jsme tady. Protože tady je jednosměrka, takže je to tohle. Dobrý. Tak, co tam máme dál? Bezdružice Konstantinovy lázně. Jejda, mane. To je někde tady, ale teda... uf. Konstantinovy lázně, dobrý. Bezdružice. Ještě bych našel Kokašice. Tak. A Dolní Hradiště. Které je stejným směrem jako Konstantinovy lázně. Okrouhlé Hradiště, OK. Že by Cebíf? Ne. Je, tohle je škoda, že nejde přečíst. Horní Kozolupy to nebudou, protože to má jenom jednoslovný název. Nenajdu to. Tady to bylo. Strachov? Možná. A tady by mě to teda nenapadlo. Ta odbočka byla až moc malá. Na to. A navíc tady končí. No. Je to jenom turistická, takže tam se to dá tolerovat. Ale 22 258 bodů. Nestěžuju si. OK, měl jsem kliku na ty, co to bylo, Hubenov a docela mi sedl i ten Nymburk. No a pak tady to, to byla klika, tady u té Příbramy. Pojďme dál. Stejné podmínky. Já jsem si neskopíroval odkaz, jsem šikovnej, co? Tak, dobrý, nedal jsem to jako challenge. Tak. Chrastava a Vítkov. Chrastava. Myslím, že Chrastava je někde tady. Nebo u Liberce. Že je tady někde. Chrastava. Kilometr do ní a Vítkov.
Dolní Vítkov, Horní Vítkov. Dobrý, do Chrastavy, kilometr do Vítkova 3. Já koukám směrem na jihovýchod. Na jihovýchod je Chrastava rovně. Jak kdybychom byli tady, ale ten úhel, no, nemusí být tak blbý. Tady je dům. No, spíš tady. Jo, dobrý, fuj, fuj. Tohle bylo trošku náročnější, ale povedlo se to, dobrý. Jo, tak tohle bude možná jedna z těch starý rožmitál. Tak jediný rožmitál, který znám, je ten pod Třemšínem. A já to možná zkusím. Jestli tady není... Starý rožmitál je tady. Tak. Je škoda, že tady na té mapě nebude tohleto. Což by se docela hodilo. Ale. Zatáčka. A tady se odděluje... Já mám pocit, že jsme tady, ale... Já se teď koukám směrem na severozápad, což odpovídá, a tímhle směrem na jihovýchod, přičemž ono se to stáčí spíš na východ, což by taky odpovídalo. Nevím, která z těchto dvou silniček to je. A to by tady měly být tahle jedna, tahle druhá. Dobrý, vzalo mi to i tak. Celá úspěch. Tak, to vypadá pěkně. Teďka ještě zjistit, kde to je, protože tohle z hlavy nevím. MAD Kolín, že by to bylo přímo v Kolíně, restaurace Obecní dům. Městská autobusová doprava Kolín, takže to si myslím, že asi není co řešit. Já koukám na sever do centra. Tady kruháč. Jo, je tady kruháč. Tady je cesta. Škoda, že tady nejsou ta čísla, ale restaurace, obecní dům. Obecní dům? Jo. Že to znamená, že já jsem někde tady. Dobrý. Tak, jaká budou další kola? Ježišmarja, to vypadá trošku vybydleně. Brodek u Přerova. OK, bych úplně netypoval. Přerov prostě jo, dobře. Brodek u Přerova. Přerova, že jo? Jo. Brodek u Přerova. Brodek u Přerova. A když chci jet, koukám směrem na severovýchod. Do Přerova doprava. Dobře, takže tady nebudeme. Koukám na severovýchod. Nepřipravil, že by tady úplně byla voda, ale když možná jo, hele. Možná jo. Do Přerova doprava. To by šlo, to by taky šlo. Možná, když tady je nějaká stavba. Budeme spíš tady někde. Jo, tady, jo, dobrý. Tak jo, tak pojďme do pátého kola. Trhové sviny a Božejov.
Trhové sviny, ty jsou někde tady. Jestli si to pokazím tím, že nenajdu trhový sviny. Jo, trhové sviny. 7 kilometrů a 2 do Božejova. Koukám směrem na západ. Božejov, my budeme v žáru. Odbočka na Božejov, to nemůže být jinde. Ty jo, tak teď jsem docela nervózní, přátelé. Odpovídá to, odpovídá, protože tady se to stáčí doprava. Je tady zastávka. Není. Jo! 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 Dámy a pánové, je to neuvěřitelný, ale konečně se mi to povedlo. 25 tisíc bodů na mapě Česká republika, vesnice a města od Lukáše Houšky v režimu No Move. Já vím, že samozřejmě ostatní to už dali na té mapě. Respektuju to, nepřivlastňuju si úplné prvenství. Ale těší mě, že se mi to povedlo, protože my jsme se tak trošičku s Lukášem a Majou přátelsky trošku štengrovali, jako komu se to povede dřív a tak. Takže mám radost, že mi to klaplo. A samozřejmě nekončíme. Nekončíme, zahrajeme si ještě minimálně jednou dneska, možná dvakrát, když je takovéhle krásné jubileum. Tak to mám radost, to mě potěšilo. Jako jo, měl jsem štěstí na lokality, to beze sporu. A v téhle mapě to je základ, protože tady můžete dostat místa, která jsou uprostřed ničeho, protože v těch obcích fakt není žádná nápověda. Takže měl jsem docela štěstí na ty lokality nalosované, tady jsou ještě údaje o tom, jak dlouho ta jednotlivá kola trvala, že celkem 6 minut a 56 sekund. Pojďme hrát dál. Jinak samozřejmě neznamená to, že po té, co jsem dosáhl tohle milníku, tak že tuhle mapu přestanu hrát. Naopak, že mě velice baví. Tak co pak to tu máme? Plužná a Katusice. Katusice. Katusice čistá. Katusice. Ty, nejsou Katusice někde u Jičína? Nebo Mladá Boleslav tam někde? Asi ne, co? To je přesně to, o čem jsem mluvil, že potřebujete kliku na lokality. Katusice. Katusice. 8 kilometrů do nich. Plužná nebo čistá? Plužná, čistá. Tady. Já koukám směrem na jih. Znamená, že přijíždím odsud. Jo. Docela dávalo smysl. Jsem kousek za posledními domy, tak někde tady. By zhruba mohlo odpovídat. A možná ještě kousek dál. Jo, 20 metrů. Dobrý. Ono to bylo ještě nakonec kousek dál. Tak, co pak máme tady? A tady, to je zrovna jedna z těch lokalit, které jsem v dřívějších hrách dostával jako na běžícím pásu. Žádná nápověda, nikde žádná směrovka. O to víc jsem si vážil toho, že se to v minulé hře podařilo.
Ale to samozřejmě nemůže přicházet pořád, takže tohle bude asi někde na Plzeňsku. Typuju, protože plzeňská žlutá. A plácnu třeba... Líšťany. 14 kilometrů není tak hrozný. Kšice to byly. Možná to Lukáš s Májou poznali, protože oni, pro ně je to domácí lokalita. Nepomuk Alnáře, jsme na 20. Blíž Dolnářů. Nepomuk Alnáře, možná Kasejovice. To by docela sedělo podle tvaru tohohle trojúhelníku. Pušta? Pušta. My jsme tady. Spíš tady. No, dejme tomu. Vysočanka. Jsme na Vysočině. Teda jako Vysočanka může vystupovat i jinde, ale myslím si, že jinde nebudou. Na tohle navíc vypadá vysočinsky. Ale kde? Docela dobře možné, že přes tuhle oblast někdy i jezdím, jo, ale pamatovat si všechny obce to taky nejde. Mně by to sedělo někam na Pelhřimovsko třeba. Co třeba Zajíčkov? Tak ne, bylo to na druhou stranu od Jihlavy, Kouty u Třebíče. Tak tam jsem asi nikdy nebyl. Co pak to tu máme? Karlovarský kraj, dobře. U Dubů. Stinec, to je všechno. Servis. Jsme někde hodně na kopci. A silnice běží východozápadním směrem. To je všechno. Dobře, takže Karlovarský kraj. Silnice západovýchodním směrem. No, to nebude, protože bychom nebyli tak vysoko. A ten západovýchodní směr docela seděl. Třeba tady na rovince. Nebylo to tak špatný. Byli jsme v Bukovanech, pardon. Takže 21 075 bodů. A jak jsem říkal, když se mi povedlo těch 25 tisíc, tak si to dáme ještě jednou do čtveřice. Nebo do čtvrtice. Tak, pojďme na to. Hezké. Autopletka. Nymburk. Poděbradská. Dobře. ČD Cargo, to znamená, že tady tudy se asi jede, jo, k nádraží nebo prostě k železnici. Dobře, takže jsme v Nymburce, tam už jsme teda dneska jednou byli. A ČD Cargo AS Nymburk. Teďka je otázka, jestli tomu budu věřit nebo ne. Ale jsou domy všude. Silnice běží sever-jih, což neodpovídá. To neodpovídá. Jakože bychom byli tady?
trošku to zahybá, ale to je málo. Jo, takže bylo to někde úplně jinde. Mně nenapadlo, že tam... No, co se dá dělat. Příšov. Tyjo, viděl, kde je Příšov, tak bych si pískal. Příšov, no. Otázka je, jestli jsme v Příšově, to může být jenom třeba nějaký pivovar, který tady točí. Respektive ne ten pivovar, ale jeho produkty. Já bych to dal někam. Sem k Třebíči. Kouknu, jestli tady nevidím Příšov. Třeba někde tady směrem ke Znojmu. Tak do Bačic to píchnu. A ono ne, ono to bylo u Plzně. Hele, a byl to Příšov, fakt že jo. Tak nic, ten jsem neznal. A tady se pilně pracuje. Ulice Lesní. Cesta se v zimě neudržuje, to je dobrá informa. Hele, hele, hele. Františkovy lázně. Pojďme se na ně podívat. Ty jsou tady. Tak. A teď. Tady je jednosměrka. Silnice běží zhruba severozápadním směrem. Severozápadní směr a je tady jednosměrka. Už úplně nesedí tady teď už. Budeme spíš někde v okrajovější části. Tady je jednosměrka, ale ne, jo, je to jednosměrka, která sem vede. Silnice pak zatáčí doprava, já se teď koukám na severozápad. Jak se mi to nedaří srovnat všechno. Tady to bylo, Jo, tady je ta jednosměrka. To mě nenapadlo, že ještě jsme jakoby nepřijeli do obce. Já jsem si furt myslel, že budeme někde v téhle oblasti. Zajímavé. Hotel Grex. Kde mají hotel Grex? Vypadá to jako hodně zelené místo. Možná nějaké lázně? Poděbrady. Jo, tak to by se dělo. Poděbrady. Přičemž... Hotelové centrum... No, ten Grex tady není nikde napsaný. Na mapě. Ale jinak mi to odpovídá. Protože na západ, dejme tomu, kavárna Viola. A ono ne, protože tady... Možná tady? Hotel Grex. Jo. Tady to je. To už bude snad lepší teď. Co? Je to tam. Dobrý. Tak poslední lokalita dneska. Jsme někde u vody. Prašivá hyena. To je dobrý název. Blažejov. Jedna z lokalit, kde Lukáš neměl moc co vybrat. Což samozřejmě chápu, takových obcí je hodně. Blažejov. Myslím někde tady. Což je docela široké. A to bude nakonec úplně někde jinde, co? Blažejov.
Kde může být Blažejov? Nevidím Blažejov. To je možná tím, že jsem chviličku byl dokonce až v Rakousku. Tam asi Blažejov nenajdu. Nevím. Tak uvidíme. Tyjo, nebylo to tak špatný. 15 kilometrů, to považuji za vcelku úspěch. Malý Ratmírov a tady je Blažejov. Takže nakonec jsme to uzavřeli 18 635 body. Já si myslím, že 31 minut dlouhé video by mohlo stačit. Chtěl bych vám samozřejmě moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Pokud jste dosáhli lepšího skóre než já, tak vám gratuluju. No a pokud byste chtěli dostávat upozornění na nová videa, tak není nic jednoduššího, stačí se přihlásit k jejich odběru a systém vás na ně automaticky upozorní. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.